Příjemný podvečer, dámy a pánové. Vítám všechny příznivce zdravě přiměřeného riskování a drobného hazardu. Další tři soutěžící v našem barandovském studiu se postavili k hracím stolkům a zažívají většinou poprvé v životě slasti, ale i strasti televizních hvězd, to znamená ostrá světla, objektivy kamer namířené jenom a pouze na ně a samozřejmě také líčení maskérů. No tak žádné masky jsme našim soutěžícím pochopitelně nenasazovali, oni jsou stále, jak se říká, za sebe, ale trocha pudru je opravdu nezbytná. No kdo si někdy zažil takové stání u soutěžního stolečku anebo vůbec pobyt před kamerami a hlavně těmi ostrými světly, tak pochopí, že ta nervozita, tréma, tak ta vám vypudí trošičku potu na vaše skráně a čela. No a potom samozřejmě je ten pudr nezbytný, tak tolik jen tak na okraj. Já věřím, že naši soutěžící až tolik nervózní nebudou, protože pořád je třeba mít na paměti, že se jedná jenom o hru. Zahrát si dnes přišli pánové Karel, chemik z Prahy 4 Krče. Vítám vás, pane Karle, dobrý den. Vítám vás po druhé vlastně v naší soutěži. Pan Karel si už tedy ten pocit televizní hvězdy vlastně zažil už minule, protože vyhrál a vyhrál docela hezky, řekl bych přímo slavně, vyhrál 90 tisíc a potom rozpůlení na půl, má tedy na kontě 45 tisíc. Jeho vyzývatelé, pan Vladimír, dělník v masokombinátu, který přijel z Výsky u Jevíčka, dobrý den. Dobrý den. A pan Milan, řidič elektrických drah, zdánlivě k nám nepřijel z dálky, protože řídí tramvaj v Praze, víte, ale bydlíte v Loděnici. Je to Loděnice nebo Loděnice? Ta Loděnice. Ta Loděnice. Takže v té Loděnici u Berouna. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. To je tedy ta trojice, která si dnes ten pocit být ve středu vaší pozornosti v našem barandovském studiu zakusí. Tak pustíme se do hry. Témata pro první kolo jsou už dána. Tak se na ně podívejme. Doktor Edvard Beneš, světoví spisovatelé, počítačové výrazy, metropole Jižní Ameriky, výroky o knihách a cizí slova na di nebo dy. Karle. Tak metropole Jižní Ameriky za tři. Bogotá je hlavním městem, doplňte. Vladimíre. Kolumbie. Ano. Metropole Jižní Ameriky za čtyři. Za architektonicky nejmodernější hlavní město Jižní Ameriky je považováno hlavní město, doplňte, Vladimír? Brazílie. Brazílie, které se jmenuje Brazília. Ano. Metropole Jižní Ameriky za pět. Hlavní město ležící v Jižní Americe nejblíže rovníku. Karle? Quito. Je to Quito, ano. Ekvádorské hlavní město. Quito. Metropole za dva. Hlavní město Venezuely. Karel? Caracas. Caracas. Metropole za jeden. Hlavní město Argentíny. Karel? Buenos Aires. Ano. Prémie. Hlavním městem Peru je, Karle? Lima. Lima, ano. Hned první prémie, úspěšná, a Karel bere peníze. Já jsem si to hned myslel, ale je to na vás samozřejmě výběr. Karle. A doktor Beneš za tři. Z kolika dětí Edvard Beneš pocházel? Milane. Ze dvou. To ne, soupeři? Karle. Ze tří. Tak. Ani to není pravda. Jestli pak přidá něco pan Vladimír. Ne. Tak kdybyste chtěl, tak byste musel přidat hodně, protože pocházel z deseti dětí. Karle, dál. Tak doktor Beneš za dva. Tak tady netřeba se zamýšleti, body jsou vaše. Doktor Beneš za čtyři. Beneš studoval i v cizině. Ve které zemi? Milane? Ve Francii. Ano, na pařížské Sorboně, ale také částečně v Berlíně. Milane? Tak doktor, za tisíc. Jak se jmenuje obec jihozápadně od Rakovníka, kde se doktor Beneš 28. května roku 1884 narodil?
narodil se v Kožlanech. Milan? Světový spisovatele za tři. Nejvýznamnější polský romantický básník, autor ódy na mladost. Vladimíre? Henrik Šenkevič. Ne, nebyl to on. Soupeři? Karel? Mickiewicz. Adam Mickiewicz, to je správná odpověď. Spisovatelé za čtyři. Představitel vznikající americké literatury, v próze zakladatel detektivní novely. Nápovědou mohou být jeho vraždy v ulici Morg. Milane? Edgar Allan Poe. Ano, Edgar Allan Poe. Milan? Světový spisovatelé za dva. Maďarský básník, představitel revolučního romantismu, ku příkladu epos Bohatýr János. Milane? Sándor Petőfi. Sándor Petőfi, výborně. Milan? Tak dáme spisovatele za pět. Francouzský předrenesanční básník, prožil dobrodružný a záhadný život, napsal sbírky Malá závěť, Velká závěť, různé básně. François Villon. Milane? Za tisíc světový spisovatel. Představitel německé klasické literatury, autor Fausta nebo Utrpení mladého Wertera. Goethe. Johann Wolfgang Goethe. Ano. Tak prémii světový spisovatel. Ruský realistický spisovatel, v jehož tvorbě, například v Poltavě nebo Měděném jezdci, jsou obsaženy romantické prvky. Puškin. Ano, Alexandr Sergejevič Puškin. No, tak i Milan už si může vybrat formu odměny? No, já si vezmu peníze. Peníze. Kam půjdeme dál? Zkusíme to Edvarda Beneše za pět. Z Benešových sourozenců byl asi nejznámější ten, který se stal sociálně demokratickým poslancem a poté i senátorem. Žil v letech 1878 až 1951. Jak se jmenoval? Karle? Vojta Beneš. Vojta Beneš. Vojtěch, ano. Prémie. Kolikátý v pořadí sourozenců se budoucí prezident narodil? Druhý. Nebyl druhý, byl úplně poslední, tedy skutečně desátý. Proto jsem neprozradil v té úvodní otázce o doktoru Benešovi. No, jdeme dál, Karle. Výroky o knihách za tři. Tak teď jste si spravil částečně možná chuť, když to z prémie vyšlo. Výroky o knihách za čtyři. Pedagog, filozof, myslitel a spisovatel Jan Amos Komenský jednou takto radil ve svých knihách. Nemilovat knihy znamená nemilovat moudrost. A nemilovat moudrost znamená stávat se nevzdělaným, doplňte jedno slovo, kým? Milane? Člověkem. Ne, soupeři? Je to ještě horší. Nevzdělaným hlupákem. Karle? Výroky o knihách za dva. Německý romantický básník Heinrich Heine jednou řekl, kde začnou pálit knihy, tam budou brzo lidi, doplňte sloveso v infinitivu. Karle? No, to jsem se splet, pálit taky, ale... Jo, je to správně, ano. Tam budou brzo lidi pálit anebo upalovat. Správně, ano. Nestyďte se, když něco víte, jsem s tím. Karle? Výroky o knihách za tisíc. Anglický prozaik George Orwell je autorem výroku. Nejlepší knihy jsou takové, které člověku říkají, co už, doplňte dvě, jednoslabičná slova. Karle? Dávno ví. No já si myslím, že to můžeme uznat, to je skutečně ve smyslu, co už sám ví. Ale jestli dávno, tak to. Ale je to tak. Karle? Takže za pět. Německý prozaik Wilhelm Raabe jednou v dobré náladě přiznal, že, cituji, za vše děkuji kuchařské knize své matky a spořitelní knížce, doplňte dvě slova, Vladimíre? Své otce. To ne, soupeři?
Milane? Své ženy. Své ženy, ano. Tak se asi dobře oženil. Milane? Tak tu prémii. A teď poslyšte toto jadrné a vtipné slovenské přísloví. Krava i vol knihy majú a preca... Nečítajú. Čítat neznajú. To je trošičku jiné. Nedá se nic dělat. Tady to uznat nemůžem. Je to samozřejmě pravda, ale... Co říkáte, ale bohužel ne přesně. Milane. Cizí slova naděje za 2000. Rozměr. Vladimír. Dimenze. Dimenze, ano. Cizí slova naděje za 5000. Mince v hodnotě desetiny amerického dolaru. Karle? One dime. Píše se dime, ano, a čte se dime skutečně. Karle? Za 3000. Cizí slova. Cizí slova. Okrasa čela nebo vlasů čelenka. Vladimír? Diadém. Diadém, ano. Vladimíre? Cizí slova za 4. Šetrný, ohleduplný, zdrženlivý, respektující tajemství. Vladimíre? Diskrétní. Diskrétní. No, tak Vladimír tady začal velice sympaticky shromažďovat body. Cizí slova na dý za 1000. A má možnost srovnat krok s Milanem. Nářečí. Karel. Dialekt. Dialekt, ano. Karle. Prémie. Církevní okrsek spravovaný biskupem. Diecéze. Diecéze. To je samozřejmě správná odpověď a pro Karla to znamená možnost vybrat si peníze. Odměnu a vybírá peníze. Takže v počítačových výrazech se rozhodne o tom, kdo bude druhým postupujícím, protože o Karlovi už se asi nedá pochybovat. Ale Karel vybírá položku. A počítačové výrazy za 3. Uveďte výraz, který označuje počítačový program určený speciálně pro práci s textem, vkládání, opravy, tisk. Karle? Textový editor. To je ono, textový editor. Za 4. Tak teď už se nedá pochybovat. 100% 34 tisíc, to se nedá dostihnout. Tak za 2. Jak se říká osobě, která nedovoleným způsobem proniká do chráněných počítačových systémů a získává tak přístup k tajným informacím například bank nebo vojenských archivů? Vladimír? Hacker. To je hacker. A v této chvíli postupuje Vladimír, ale samozřejmě není ještě konec. Vladimíre? Počítačové výrazy za 1000. Který hlodavec se stal nedílnou součástí počítačové terminologie? Milan. Myš. Aha, Milan srovnává. Je nádherný boj, pánové. Teď tenhle ta položka rozhodne 5000. Tak, uvidíme. Jak se nazývá program tvořený instrukcemi, který počítači říká, jak provádět veškeré potřebné základní úkoly? Je to operační? Doplňte. Je to operační systém. Tak jsem se trošičku spletl, protože rozhodnuto ještě není. Milan v této chvíli má možnost rozhodnout ovšem zcela neohroženě, protože na něm je zodpovědět poslední otázku. Ta je skryta zatím v prémii počítačových výrazů. Tak, teď už ji vidíme. Uveďte, Milane, výraz na písmeno D, označující zařízení, které nese informace pro počítače na kruhové desce pokryté magnetickou vrstvou. Display. Ne, je to disk. Takže šance tady byla, ale ona pořád ještě je. Protože v této chvíli, kdy skončilo první kolo, má Karel 34 tisíc, jak říkám, ten už je mimo diskuzi postupujícím, ale pánové Vladimír a Milan jsou oba na 10 tisících. Pánové, mezi vámi dvěma rozhodne rozstřel, tedy otázka, ke které se samozřejmě budete hlásit tlačítkem, ale která vám už bodů nepřidá, ale ani neubere, pouze rozhodne o tom, kdo z vás postoupí. Tak pozor, otázka je tady. Kterým jazykem hovořil Ježíš? Vladimíre? Hebrejsky. Bohužel ne. Hovořil aramejsky, já jsem to tady zaslechl od pana Karla. To byl semický jazyk, nebo je semický jazyk aramejsky. Takže je to jasné.
aniž by se zúčastnil toho souboje, tak zcela pasivně vyčkával a je to tak, někdy stačí počkat. Pan Milan je tím druhým postupujícím, takže panu Vladimírovi poděkujeme, odešel jste ovšem se ctí, protože navíc jste ještě projevil bojového ducha, nedá se nic dělat. Jsme ve druhém kole, v této chvíli už je zapomenuto, jak se sem až do této fáze naší soutěže oba hráči dostali, že pan Karel velice suverénně, pan Milan až po boji, protože v této chvíli ve druhém kole jsou tu otázky mnohem těžší a také lépe honorované. Začíná se v nich orientovat jako první Karel. Za 12. Uveďte izmus, jehož název vznikl z posměšného označení Fauve, z představitelů například Matisse a Derain. Fauvismus. Fauvismus, ano, je to tak. Le Fauve znamená šelmy. Šelmismus. Milane. Za 14. Uvidíte správný název filmu režiséra Davida Lynche, který obsahuje barvu jistého druhu látky. Modrý samet. Modrý samet, ano. Blue Velvet. 18. Který představitel stojí v čele anglikánské církve? Je to anglická královna. Ano, britský panovník je to skutečně. Duchovní hlavou ovšem je arcibiskup z Canterbury. Ano. Milane. Za 16. Jak souvisí první antická olympiáda s řeckým kalendářem? Že byl na přestupný rok? Ne. Začátek řeckého kalendáře se právě počítá od konání prvních olympijských her. Karle? 11. Rubato je řeka v Itálii, hudební výraz, latinský básník, anebo termín z účetnictví? Je to hudební výraz. Tempo rubato znamená neklidně s měnící se rychlostí. 20. Jak se nazývají nejbližší lázně východně od Prahy? Název je na 6 písmen. Nejblíže Prahy jsou lázně Toušeň. Karle? 10. Stříbrná cihlička a rázem máte 63 tisíc. Milane? 32. Který symbol měl na rubu vyražen brakteát Přemysla Otakara prvního? Lva? Žádný. Brakteát je jednostranná mince z první poloviny 13. století. 9. Řekněte název pro staročeskou úpravu kapra, který je podáván s omáčkou, jejíž součástí je mimo jiné červené víno, černé pivo, perník, sušené švestky a mandle. Kapr na černo. To je ono. Kapr na černo. 30 tisíc. Ze kterých dvou částí při svém vzniku se stával Pákistán? No, Pákistán a současná Bangladeš. Ano, západní a východní, nyní Bangladeš, správně. 3 minutky, pánové, ještě. Karle. 8. Který hudební nástroj je nejvíce spojen se jménem legendárního Jaroslava Ješka? Klavír. Klavír, ano. Za 34. Tento hudební nástroj se italsky řekne piatti, a napovíme i tím, že stejné slovo je součástí prostřeného stolu. Řekněte jeho jméno. Talíře, neboli činely. Činelům se opravdu říká talíře. Karle. 24. Na vrcholu které osmitisícovky stanuli první horolezci už v roce 1950. Její název začíná na A. Annapurna. Annapurna. Byli to Francouzi Herzog a Lachenal. Milane. Tak za 64. Snad nikdy neopustí operní jeviště dvě velké opery. Máme 2 minutky do konce. Faust a Markétka a Romeo a Julie. Uveďte jméno jejich francouzského skladatele. Hector Berlioz. Charles Gounod. 22. Jak se jmenoval objevitel havajských ostrovů, který zde našel svou smrt?
James Cook. James Cook, ano. Milane. Za 70. No, tak to bylo to místo, kde jste hledal určitě, nebo kde jste měl hledat zlatou cihlu. Stříbrnou, promiňte, Karle. 7. Řekněte heslo velké francouzské revoluce, stačí nám česky. Liberté, egalité, fraternité. Čili rovnost, svornost, bratrství. Ano, ano. Liberté, egalité, fraternité, přesně tedy. Milane. Za 55. Které dvě z uvedených osobností žily ve stejném století? Lajos Kossuth, Evžen Savojský, Mikuláš Koperník, Giuseppe Garibaldi. Evžen Savojský a Giuseppe Garibaldi. Garibaldi a Kossuth. Tak 50 vteřin do konce a Karel na řadě. 6. Ze kterého materiálu byl vyhotoven trojský kůň? Ze dřeva. Byl ze dřeva, ano. Milane? 52. Známá píseň Moravo, Moravo je lidovou písní, jež nemá autora, nebo písní od Václava Hanky, která později znárodnila, či známou písní Karla Haschlera, a nebo snad písní, jejímž autorem byl František Ladislav Čelakovský. Já bych řekl ten Václav Hanka. Ano, písní od Václav Hanky. Karle. 26. Ve které zemi byla ministryní kultury herečka a zpěvačka Melina Mercuriová? Řecko. Řecku, správně. Milane. Tak za 46. Ve kterém roce se konalo v Praze na Žofíně shromáždění zástupců slovanských národů Habsburské monarchie Slovanský sjezd? 1848. Ano. No tak na závěr jste se zaskvěli ještě velice pěknou znalostí, vědomostí a informací, kterou jste nám sdělil, Milane, i když jste nevyhrál, protože váš soupeř Karel byl tentokrát asi nad vaše síly, nad síly všech soupeřů, protože 165 tisíc svědčí o tom, jak byl dnes dobrý. Má ještě dvě prémie k tomu, ale i pan Milan neodchází s prázdnou. Samozřejmě k tomu úspěchu, že se dostal až do druhého kola, do duelu, přidává ještě 5000 prémii. Děkujeme. Já taky. Blahopřeju. Kdyby někdo, pane Karle, chtěl pochybovat o tom, že vám to v soutěži Riskuji opravdu jde, tak stačí, aby se podíval na displej a tam vidí sumu 255 tisíc. To samozřejmě je suma, která vznikla součtem dnešního i minulého vašeho výtěžku bodového. Zatím pořád ještě bodového. Takže pusťme se do toho měnění na koruny. 85 na rupii. Ve které dnešní zemi se nachází severoafrický přístav Tobruk, dobitý v červnu 1942 německou armádou pod velením maršála Rommela? V Libii. Je to v Libii, ano. 85 tisíc korun měla cenu tahle informace. Libra. Za kolik? 85. Rychloměr jedoucího auta ukazuje 90 km za hodinu. Kolik metrů při této rychlosti ujede auto za jednu minutu? 1500. 1500 metrů. Dalších 85 tisíc korun. Lira. A lira... Lira... Jestli jste hledal zlatou cihlu, nebyla tam. Zase se musíme potom podívat, kde byla ukryta, ale teď je tady jedna pěkná otázka. Jak nazýváme ředidlo olejových barev, vyráběné ze dřeva borovic a jedlí? To snad není možné. Terpentín. Terpentín. Takže 170 tisíc. Pane Karle, já teď naprosto přesně tuším, jak vám asi je, když jako chemik jste si nemohl vybavit ten terpentín. Jak se říká, jak to je, že doma člověk nebývá prorokem? No. Co se dá dělat? To se někdy stane. Že se zaměříte spíš na ty věci, které jsou vám vzdálenější, tam excelujete a tady najednou. Stát se to může, ale vy jste to jinak celkem jaksi napravil tím, že jste exceloval v jiných oborech. Je to vyjádřeno krásnou sumou.
Kdybyste dneska už se rozhodl skončit, měl byste 225 tisíc korun, ale vy se možná rozhodnete, že s námi půjdete dál. A v tom případě byste teď měl také slušnou sumu, 140 tisíc na kontě. A mohl byste si s námi ještě zahrát. Tak. Já si přece jenom ještě zkusím zahrát. Přišel jsem sem kvůli tomu, takže... Já si myslím, takže... i když ty koruny taky nejsou úplně zbytečné. Těším se na vás, pane Karel. Pan Karel se rozhodl. Doufám dobře. Vy, když příště budete u toho, také. Naschledanou.